Čau, já jsem Kicom a tohle je Bitcoinový kanál. Přátelé, pokud se díváte tady na tohleto speciální video, tak to znamená jednu jedinou věc, a to, že skončilo informační embargo na nový Trezory. Já jsem dneska tady v Praze na lodi na akci, která se jmenuje Trezor Day, kterou Trezor právě dělá pro média a influencery, a my jsme měli možnost ty novinky už vidět. A já bych vám z tomu samozřejmě mohl něco říct, ale myslím si, že úplně nejlepší bude, když tomu řekne něco šéf Trezoru Matěj Žák. A já už tady stojím se CEO Trezoru Matějem Žákem, a to znamená, že právě teď, přátelé, skončilo to informační embargo a Trezor právě ukázal na BTC Prague novinku. A co jste ukázali, Matěj, co to je? Tak my jsme právě spustili device, kterému říkáme Trezor Safe 5. Tí fanoušci možná zaregistrovali, že jsme v loni spustili vlastně trojku ve stejné řadě. No a jsme na to pyšní, je to náš teď nový flagship, takže... Skvělý, já moc gratuluju. A co je ten hlavní rozdíl mezi trojkou a pětkou? Tak pětka má barevný touch display, má v sobě haptický feedback, takže takový to jakoby vrnění s tím, když interaguješ vlastně s tím displejem. Je to hodně příjemný na používání, kompletně jsme vlastně předělali firmware, který je... Má spoustu v sobě jako mikrointerakcí, různých animací, je to prostě moc jakoby pěkný a pohodlný na používání. A to je vlastně ten smysl, že tohle zařízení cílí spíš na lidi, kteří prostě s Bitcoinem interagují častěji. Skvělý, tak jo, pojďme se podívat na produktový video. Přátelé, pro tuhletu chvíli takhle v rychlosti je to všechno ohledně novýho Trezoru. Já pro vás připravuju ještě trošku podrobnější podcast, kde to rozebereme trošku víc do hloubky. Každopádně, pokud byste si nový Trezor chtěli už v tuhle chvíli předobjednat, tak samozřejmě můžete, link najdete v popisku a tím podpoříte i fungování Bitcoinového kanálu. Jenom doplním, že je to teda předobjednávka a doručovat se ty nový Trezory začnou během července v té variantě černá a oranžová. A ta varianta zelená a fialová potom bude k dispozici během srpna. Já vám moc děkuju za sledování tady toho speciálního videa. Pokud jste ještě pořád na BTC Prague, tak si to samozřejmě užijte a my se uvidíme brzo u nějakého dalšího videa. Čau!